Five, four, three, two, one. How dare you defile this temple? Your spirit shatters. Okay. Okay. Faithful sir, show enough. Uite na pichku. Prismedu. Pojďte na pomeranče. Tam rychle, rychle, rychle. Zrovna zpátky na píčku rychle. Pryč, pryč, pryč. Okay, vzadu. To bylo asi dobrý. Odkud vzadu? Jde do vzduchu. Stuny, dobré. Tak já na pičku běž. Pryč, pryč si medu. A zase zpátky, jde na mě. Vyspálně tě. Zpátky na pičku. Rychle, rychle, rychle. Máme dva baterese, zvednem si ho. A pojď toho switchnout do fáze.
Inner zlá volečka. Jo. Bude odbíhání za chvíli ještě. Odbíhání teď. A tremor, hej. Bell. Dobrý jaj. Na kolíka, souk. Bude odbíhání. Teď tremor někdo, košamanou. Souk, maturíka. Další tremor, tam je kdo. Tam bude odbíhání. No, tremor, dejte tremor. Úplně všechno. Úplně všechno tam dejte na zem. Nice, oh. Česta, pojď. Je tam! Jo! Grác. Takže já si taky nídnu, tady mi padá.